Takže přijíždíme, je to 1-1, 13 hraje přesilovku a Mláren si srou ubytovat. Super, že tady přijde rovnou výběh. Pak jako boží. Tak se budeme podívat, jak je to tady večer doma, přímo před. Ani nám prší. Jo, jirský venkov, nebo něco. No na vrnáči se plně procházejí. Panu Petru Stýskalovi i Memorian se na obce vřeště. Závodník tady ten. A to je jejich šéf rozhodčí tady tohle. Minimálně. Je to krásný. Ale hrají dobře, Pajo, že? No jo. Niagara to bylo vždycky naše. Tomu... Chceš nějaký typičky? Samozřejmě. Tak zhruba. A je to takový plátivý, že v terénu jako... Mišo, zadek prase. Jsou kamoši z Hradiště.
mademoiselle. V prach bídném stavu jsem se nacházel, zničen zradou. Jen jsem chyt vzhůru bradou, chtěl jsem být, jenže ten týžden už jen pokrk nad vodou. Skvost všech žen potkal jsem vám náhodou, řekl jsem jeden, bude bál, k čertu zjedem. Žijme dál, žál se odkládá, změna termínu, útěk ze stínu, to jsem zvlád. Žál se odkládá, pro můj nezájem, stojím před rájem a jsem rád. Před včírem též jsem nejlíp nedopad, kvartýrem se mi přehnal vodopád. Co si počít, vážení, zřím si skočit, okeník.